Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. Dneska se společně zase jednou podíváme na stránku Kopačák a tentokrát na kvíz, který se jmenuje letošní týmy top 5 lig s nejlepšími stadiony, nejlepšími, nejplnějšími, já už zase neumím ani číst. Samozřejmě logicky jde o to, který z klubů nejlépe dokáže pravidelně zaplňovat svůj stadion, což jste určitě pochopili. A nebudu to nějak protahovat a pustíme se rovnou do kvízu, jdeme na popis. Fanoušci jsou nedílnou součástí fotbalu. Asi skoro každý hráč si raději zahraje před stadionem než prázdnými tribunami. Hráči některých týmů mají to štěstí, že jejich fanoušci na stadion chodí pravidelně a v hledišti moc volných míst nebývá. Asi už chápete, že v dnešním kvízu půjde právě o tyhle týmy. Po spuštění kvízu uvidíte 5 tabulek, každá pro jednu z top 5 ligových soutěží. V každé tabulce je 5 políček pro týmy s procentuálně největším zaplněním stadionu v rámci letošního ročníku soutěže. Nezáleží tedy na kapacitě ani na celkové návštěvnosti, i proto možná některými menšími týmy můžete být překvapeni. Jelikož každé soutěži je maximálně 20 týmů a s dostatkem času by tento kvíz byl možná až moc lehký, kvíz je omezený na 8 minut. Velkého počtu bodů tak dosáhnou hlavně ti, kteří si dokáží rychle vybavit co nejvíce týmů. K dispozici je i nápověda, která zobrazí letošní průměrnou návštěvnost, podle které lze odhadnout velikost stadionu a tím i o jaký případně jak velký klub se jedná. Tak uvidíme, jak dopadnu. Máme teda jen 8 minut, což je poměrně netradiční čas na kopačákových kvízech, ale já myslím, že něco zvládneme. Uvidím, kolik toho trefím, samozřejmě tam budou ty nejslavnější kluby, ale jak se tady píše, tak jelikož jde o procentuální úspěšnost zaplnění stadionu, tak je možné, že tam třeba nějaký Real vůbec nemusí být. Tak, máme tady Premier League, tak tam předpokládám, že bude Liverpool hodně vysoko. Není. Liverpool se tam nedostal? OK. Tak Manchester... Ani jeden, že by? Wow, tak tohle bude hodně zajímavé. Real Madrid, zkusíme takové ty známé kluby. Tak tohle začíná být velice složité. No ty vole, tak Dortmund už určitě, no Bayern snad taky, co? No, výborně, tak tihle dva nesklamali. Juventus musí být, ne? Yes, Juventus je. No PSG doufám též. Tak, no a co ta Premier League teda? Tottenham? Ne, Chelsea, že by se sem vešla? Ne, tak to budou ty menší týmy. Wolves? Ne, tyjo, tak tohle bude fakt typovačka. Aston Villa? Taky ne. Leicester bude určitě vysoko. Yes, Leicester tu je. Wow, tohle ale bude hodně těžké, to se vůbec nezdá. No, já zkusím Německo, protože tam si myslím, že bych... Ježiš, jak se to píše? Mönchen... Gladbach... No nevím, toto tam určitě, ne, bez této tam je, ale já to nemůžu napsat, Lipsko. Ne, Dortmund, Mönchengladbach, Lipsko, Hoffenheim. Taky ne. Düsseldorf, taky ne. Union Berlin. Taky ne, ježíš, tohle je ale fakt těžké, ty vole. Bilbao by mohlo být ve Španělsku celkem. Ne, ty vole, co toto je? Tady já tu nic netrefuju. Je super nervózní z toho, že tu nic nemám. Brémy třeba, já nevím. Werder. Ty vole, tohle je fakt problém, jako. Co ta Premier League, kdo tam ještě, kam můžou, na West Ham budou chodit lidi. Yes. Norwich, když se dostali do Premier League, ano. Aston Villa nebyla, tak Sheffield. Tyjo, kdo ještě z Premier League, kam může chodit strašně moc lidí. Na City, na United, ne na Chelsea, ne, no Arsenal by mě velmi překvapil. Cože? Tam chodí tolik lidí? No Burnley. Brighton. Teď jsem stavil celou tu Premier League, sakra. West Ham. Co ta La Liga? Villarreal? Ne. Valencia? Ne, ty vole. Kam tam ti lidi teda chodí? Atletico Madrid? No, aspoň někdo už konečně. Real Sociedad. Yes, další zásah, aspoň něco. Co Neapol? Tu už jsem asi myslím i psal. Neapol, Lazio jsem psal. Brescia, když je nová v lize. Jo, tohle tam hraje hodně roli určitě, když ten tým je nový v lize. Ale tady by to mohla být Marseille, tak ne. Lyon. Jak jsem to začal psát a úplně jsem nic netrefoval, úplně mě to nasralo, že to prostě to, tak málo toho mám. Hertha třeba? Taky ne.
A já úplně zase mám prázdnou hlavu, zase nemůžu prostě si vybavovat ani názvy týmu, jako to je fakt špatné. To zase dopadlo přesně tak, jak jsem si nechtěl, aby to dopadlo, já nevím, Strasbourg. Yes, konečně něco, ty vole, Strasbourg. Co by ještě mohlo být takové? Lille. Ne? Jsou týmy, které hrajou jako něco, hrajou fakt jako významně dobře a oni tam prostě nejsou, ty vole. Sevilla možná? Yes, konečně něco. Už jsem za půlkou, je to dobrý, jsem za půlkou. Tady si nápovědu dávat nebudu, tady je to fakt jenom o vybavování si těch týmů. Leverkusen by mohl být. Vlastně, taky ne, ty vole. Kam tam ti lidi chodí na ten fotbal, sakra? Kolín? No, FC Köln, dobře. Já jen zkusíme Cagliari. Nejúspěšnější v tomhle, tyjo, to je prostě, tady fakt to je jenom vybavovací jména týmu a typovat, tady prostě tohle nemůžete reálně vůbec tušit. Tohle je fakt těžký. Watford, ty vole, kdo by tam chodil, když jsou poslední? Ještě aspoň jednoho, ať máme ještě trošku lepší úspěšnost, ještě jeden tým, ty vole. Tak končí naše komédie, Vojta prohrává, Kopačák žije, ty vole, ale není to tak hrozné, když vím, že průměr je kolem 40%. Já ne, čekal jsem to mnohem jednodušší, protože jsem si myslel, že tam budou hlavně top týmy, případně týmy, které nejsou tak velké, ale daří se jim, no. Jako vidím, že někdo to tu dobře natypoval, ale já vůbec, tak ukažte. Everton do prdele, ježiši, okay, Leňán, Osasuna, Leče a Spal mě teda vůbec nenapadlo. Freiburg, Schalke jsem nenapsal, zas takový tým velký, ty vole. Brest, Amiens, zas dobře, tu Francii, dejme tomu, tam jakože... dobře, to beru, ale jako... Ty vole, Everton, já si nevzpomenu, prostě Everton, noši. Everton si nevzpomenu, já jsem úplně blbej. Tady říkám, to bylo hlavně o tom si vzpomínat prostě tu, celou tu tabulku, ve které máte 20 týmů a jet to postupně a vzpomínat si, koho jste nenapsali, je proto taky... Si myslím, že třeba mě nenapadlo to Schalke, no, že jsem prostě nebyl schopný ho tam vybavit, ale nebudu se vymlouvat, jako tohle nedopadlo vůbec dobře. Mě by zajímalo, jak jste dopadli vy, pokud jste si kvíz zkoušeli, jestli současně se mnou nebo předtím, tak bych byl velice rád, když byste mi napsali dolů do komentáře. A taky samozřejmě budu rád, když mrknete na Kopačák, mají tam kromě těch kvízů i jiné věci, jako například nějaké přehledy zápasů a nějaké články o nějakých zajímavých situacích z fotbalového světa, takže si myslím, že pro vás, když už koukáte na tenhle kanál, by to mohlo být fajn. Já už to nebudu dneska protahovat, já doufám, že se vám kvíz líbil, pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte na like, odběr a můžete popřemýšlet, jestli nepodpořit tenhle kanál skrze tlačítko připojit se. Já už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.